Když děti hrají šachy, je to pro jejich rodiče i trenéry často zkouška pevných nervů. Nad některými tahy by si zoufalstvím rvali vlasy. V zápětí však spatří geniální manévr, který by možná nenapadl ani zkušeného šachistu. Co si myslí rodiče mladých šachistů, že jim tento sport přináší? Tříbí si mozek a rozhodně méně zlobí. Získává koncentraci a soustředěnost, která se mu hodí i nejen ve škole, ale i v životě. Já si myslím, že si vlastně tříbí zase vědomosti, nebo to je vidět, že má trošku talent určitě. My jsme teda začátečníci úplní, takže ještě nevíme, co z toho vznikne, ale určitě tak logické myšlení a taková ta úvaha. Vypadá to, že to bude dobré a bude teda chodit do šachového kroužku a rozvíjet to, ten svůj talent. I když dospělí někdy trpí při pohledu na hru svých ratolestí, děti se ohromně baví. Mně se na šachách líbí to, že vlastně ty dva spoluhráči se různě dávají ty znamení díky tím šachům, jak pohybujou, a líbí se mi to kvůli tomu, že to je sranda, když to hraju. Mně se na šachách líbí, že se vždycky můžete s někým zkamarádit, když si podáváte tu ruku, a hlavně, že si podáváte nějaký signály těma figurkama a je to bojová hra. Mně se na tom líbí hlavně to, že mě to děda naučil a baví mě to. Mně se na šachách líbí, protože se mi líbí řešit úlohy a jak se pohybují ty figurky. Na šachách mě vlastně baví, že se u toho nemusí moc pohybovat a že vlastně je taková oddychový sport. Ačkoliv šachy jsou převážně mužskou záležitostí, přijelo na vánoční turnaj i několik dívek. Jaká byla celková účast? No, přijelo hodně účastníků. 35 dětí jsem tu ještě neměl. Na žádném tom předchozím turnaji je vidět, že zřejmě ta popularita toho turnaje stoupá. Letos přijeli hráči z Bakova nad Jizerou, Odolena Vody, z Neratovic, Pravého Hradce a samozřejmě domácí hráči z Kralup nad Vltavou. Myslel jsem, že bude víc domácích, protože máme tady řadu hráčů, kteří začínají hrát, tak jsem předpokládal, že si to zkusejí prostě zahrát v určitý konkurenci, hlavně v těch mladších, ale jediný chlupáček měl odvahu sem přijít a skončil asi na 6. místě, měl 4 body ze 7 nebo 4,5 dokonce, takže myslím si, že ten bude určitě spokojený. Šachový kroužek mládeže pokračuje v činnosti v Kralupském domě dětí a mládeže pod vedením inženýra Františka Sajnera a jeho kolegy pana Wernera. Další členy přibíráme pořád, kdokoliv přijde, tak byl uvítán. Pracujeme ve dvou skupinách, těch starších, kteří vlastně hráli jakoby v těch starších, i když byli mladší, ale jsou vytrénovanější. Mám tam právě 6 těch úplně nových, z kterých si bohužel jenom jeden přišel zahrát. Vítězem turnaje v kategorii starších žáků se stal Filip Krumholz, který si odvezl zlatý pohár pro vítěze do Neratovic. Šachy umím od 9 let. Začal jsem je hrát v Neratovicích. A už je hraju 4 roky. Co se ti na té hře líbí? Že u toho přemýšlím a více toho naučím. A měl jsi pro dnešek nějakou zvláštní strategii? Neměl. Hraju jako normálně. Tak ti to vyšlo? Bylo to štěstí nebo bylo to tím, že to umíš dobře? Tak asi oboje štěstí, i že to docela dobře umím. Druhé místo získal šachista domácího kralupského týmu Jan Seidl a třetí místo si vybojoval Vojtěch Weber z Neratovic. Vítězem kategorie mladších žáků se stal Tomáš Pištej z Neratovic. Druhé místo si vybojoval Erik Kressler z Odolena Vody a třetí místo získal Adam Tomáš z Kralup. A hlavní akce bude 9. ledna, kdy se hraje krajský přebor družstev dětí. A tohle to mělo být tak trochu, abych si porovnal, jak kdo hraje, a protože musím teď do konce roku udělat soupisku a pokusíme se, bohužel asi moc šancí nemáme, se vrátit do ligy.